Dámy a pánové, děti v člověku, vítám vás zpátky u prvního partu na hru Rage. A co bych vám asi tak mohl povědět o Rage? No, je to postapokalyptická hra, já vím, po dlouhé době je zase hra, která je u rozpadu nějaký skurvený civilizace. To tu už dlouho nebylo. A hrajeme tady za cápka, který byl v nějakým super mega cool vládním experimentu, díky kterému přežil ono zničení světa. A hádejte, co mohlo tentokrát zničit svět? Byla to válka? Atomovky? Ufoni? No, výsledek vás překvapí. Protože to se dozvíte za 3, 2, 1. Já kurva, já zapomněl, ještě si musím vybrat obtížnost. No, vzhledem k tomu, že... Ale, řeknu vám to na rovinu, ok? Jediná věc, kterou tyhle ty obtížnosti dělají hru těžším nebo lehčím, jsou to, kolik damage dostanete. Takže pokud nejste naprostý idioti, tak budete prostě v pohodě, takže... Jo, připravte si, no spíš abych si měl připravit lubrikant, protože jdeme na Ultra Nightmare, baby! No jo, Země byla zničena skurveným asteroidem a my jsme byli ve spánku po dobu 106 let. Cryogenic chambers compromised. Chamber Omega 5 online. Initiating emergency nanotrite activation. 3, 2, 1. Nanotrite sequencer online. Release cryogenic chamber seals. Nominal. Rebooting internal data systems. Ok, tady on se je docela cool. Podívejte se nahoru. Dolů. Jo, chci to kurva takhle nechat. Proč bych kurva nechtěl? Jo, a ještě jedna důležitá... Bio-augmentation systems fully deployed. Nanotrites active. Current position unknown. Remote location beacon offline. Running full diagnostic tests. Well shit, tak to jsem na tom dopadl ještě docela dost dobře. Safe egress is now confirmed. Outer door lock disengaged. Jo, okay. Ještě... Kurva, drž už hubu, ženská. Nebo lodi. Okay, ještě si prosloucháme prezidentu, prosím. Survival.
of mankind. Our prayers go with you. And Godspeed. Wee! Playback. A super. OK, takže co jsem ještě chtěl říct? Příběh v téhle hře skoro žádný tady není, OK? Schválně. Jakmile tadyhle tu sérii dokončím, OK? Tak ve finální epizodě vám celý ten příběh zopakuju během 5 minut. Ano, až takhle slabý tady je. A možná, že to zvládnu i dřív, hej, kdo kurva ví. No, každopádně, na Zem se zřítil asteroid a my jsme byli pod povrchem zemským po dobu 106 let. Nepřipomíná vám to něco, ha? Byli jsme pod zemí, aby jsme se zachránili před něčím, co je zvenku. Nebo prostě, že na Zem dopadly nějaký věci, které zničily celý skurvený svět. No, každopádně. To není to důležitý. Důležitý je to, že my jsme byli ve vládním projektu zvaným Archa, nebo myslím, že to byl vládní, a tomu prostě rád říkám vládní, OK? Alright. A účelem toho bylo, že pár lidí se, nebo prostě několik vyvolených, se šlo do nějaký archy, kde jim krev vyměnili za nanotrity. A nanotrity jsou v podstatě takový nanopočítače, který vás automaticky healujou a dělají z vás různý pičoviny a Tak fajn, a co jsem ještě chtěl říct? Jo, zajeli jsme teda pod povrch, na Zem se zřítil asteroid, po 106 letech jsme vyjeli nahoru a teďko sračky spadnou do větráku. No a dámy a pánové, vítám vás do nového překrásného světa. Yeah. Tadyhle ta hra, upřímně, mě hodně připomíná Mad Maxe. Samozřejmě, že to není založený na té hře Mad Max, spíš na těch jeho filmech, protože o tadyhle... Okiroki. Jako jí zachránil mi prdel, pochybuju, že mi ji teďka ustřelí. Ale nejdřív než k němu půjdu, loot. Jak jsem říkal, tadyhle ta hra je dost založená na Mad Maxovi, protože budeme tady mít cool kary, na kterých budou zbraně a budeme tady jezdit pustinou, která je převážně písek. Okiroki. I know you got questions, but we gotta get moving. Hej, to je Doom Guy. Jo, tak tadyhle s tou cápkově můžeme věřit, když má jako na polce Doomguy. I'm Dan Hager, and you are one lucky son of a bitch. You know, Ark survivors are worth a lot of money to whoever hands them over to the authority. Wait, you don't even know the authority yet. Well, I guess you don't know anything about any of this. Welcome to the future. Okay. Hold on. Got bandits. Dobře, tak pš. Jsou tu banditi, takže úsměv a mávat, hoši. Úsměv a mávat. It's a dead giveaway. Pretty much their world out here. Probably looking for their buddies. Damn. Now we both got a problem. Oh shit. No, tak to jsme teda dost hluboko v prdeli teda. We need to get to my place. Once they see what I've done, they'll be coming for blood. And for you. I've got a plan that might get us both out of this mess. No, vážně. A řekneš mi ho, nebo? Here we are. Nějak neřek to home sweet home, ale okej, okay, whatever.
We need to talk. Get out of the buggy. Okej. Divný, že tady je Ečko, když běžně to mám Fko. Come on, this way. All right. A má tady pěkný místečko, pan Dan Hangar. I když nemám nejmenší páru, proč si říká hangár, ale... Hej, určitě to má dobrý důvod. You know, I put a lot at risk to save you. Not just my life, but the lives of everyone here. I survived this long by staying out of trouble. Saving you may have changed all that. Okay. So here's what I need you to do. Head to where those bandits live and wipe them out, plain and simple. Huh. No one walks out alive, except you. You can use one of my ATVs in the garage and that pistol and the supplies on the table. Okay. Oh, and you won't just get my thanks. Come back alive and I'll dig up some armor that'll fit over that arc suit you're wearing. We got a deal? Ooh, armor. Tak to zní jako deal, soudruhu. One more thing. Those bandits shouldn't be too hard to take down. Not for you. I hear there's something special about you Ark people. Tak jo. By the way, tadyhle z ty pěsti, to jenom říkám, protože když, jestli jste se koukali na nějakýho jinýho youtubera, třeba Agrela, ten to točil před pár lety, tak ten... Na těch pěstech neměl tady ty bodce, to protože já mám Anarchy Edition, ta byla s, no prostě když to vyšlo, tak to bylo prostě to, co jste dostali, Anarchy Edition, kde byly na pěstech tadyhle ty bodce a upilovaná dvouhlavňovka, hell fucking yeah. No a je tady, jo, tadyhle ty mířidla jsou cool. By the way, je tady i hra karetní a do těch si sbíráte karty, jako třeba ve Falloutu New Vegas můžete hrát tu karavanu. Ano, tady je první kartičanda, pana Dana. A nebo v tom Vědmákovi, teda Zaklínačovi, Trojce, Divokej Hon, tak tam jsou zase ty, jakže se tomu říká, Gwen? Jo, Gwen. Alright. Jeho buginu bohužel nedostaneme, což by bylo BRS, ale místo toho tady máme tady tu čtyřkolku, která je taky docela BRS. Jo, a tadyhle to. Tak dámy a pánové, tady je DLC oblast. Nevím, kdy se přesně zpřístupní, ale každopádně já ji budu natáčet, až dotočím hlavní příběhovou linku, OK? A tady je druhá kartičanda, thank you very much. To je dobře nebo špatně? This world is a dangerous place. Got things a whole lot worse than bandits running around out there. Always keep your guard up whenever you're in the wasteland. Tak jo, ještě něco? I understand if you feel lost. This whole world is so much different from the one you came from. It is dangerous, but just remember that there are always good people out there. Trust your heart. Tak jo, Becky, to je docela dobrý. Já mimochodem, tadyhle z ty Fists of Rage, nebo ta upilovaná dvouhlavňovka, tak toto nejsou jediný upgradey, který tady dostaneme od základní peasantský edice. Ne, jich tady mnohem víc. Čímž myslím celkem čtyři jinčí věci. A teďko tady máme Lucim Hangar. Okej. Okay. I see Dan gave you a pistol. Not a bad weapon, but if you want some subtle killing power, you'll need to use a wing stick. They've got a nano core for smart targeting, but it'll still take a little practice to master. I'll make a deal with you. You prove you can hit something with them, and I'll tell Halleck it's safe to sell you some. Oh, nice. Ready to give it a toss? Okay, tadyhle z toho, tady vám prostě řekne, jak zacházet s wing stickem, což je v podstatě akorát boomerang. Což nechápu, proč to takhle udělali, ale whatever, jdeme na to. Já taky zapomněl na tu brokovnici, která zabere půlku obrazovky. Ok, jediný, co tady musíte udělat, je
prostě Terrylands házet Terrylands ty wingsticky na Terrylands ty prostě skurvený mutanty, který se tady občas objeví a bum. Myslím, že vám i nějaký dá, ale to nevím. Teďko si nejsem jistý, jestli si je všechny musíme koupit, nebo jestli taky i nějaký kurva dostaneme. OK. Nice job. If I were a target drone, I'd be nervous. Talk to Halleck and he can set you up. OK, boomeranky, yari, jsou prostě BRS. Ah, nice, dostal jsem i nějaký. To rád vidím. OK, a teďko za Halem? Welcome, stranger. Jo, Halleck. Name's Halleck and it's a pleasure meeting you. I run this little shop. Got enough supplies here to keep you alive and fighting. Best stuff in the wasteland. Oh, and if you find something of value and you don't need it, bring it here. I pay nicely for quality goods. Care to browse my selections? Rehlen tu větu uslyšíte ještě hodněkrát. Ne speciálně hodně, ale jo. Monokulár. Jo, je to polovina binokulárního dalekohledu, ta funkční. Tady hlensta. Je to docela OK. V podstatě místo míření on vytáhne ten, určitě ho znáte, je to takový ten divný dalekohled, jak je zahlej z nějakého důvodu a používá to jako skoup na snajperku. Co je na tom to nejdivnější, je, že to není ani přidělaný k té zasrané pistoli. A hej, očividně to funguje. Takže, jo, proč ne? Tady ještě by někde měla být další kartičanda. Jo, tady. Losum. Proč se to jmenuje Losum? Hej, to uvidíme, až si nějakou hru zahrajem, no ne? OK. Já si to zatím nekoupím, protože mít zbraně, u kterých s mířením budu mít rovnou scope, to je docela na hovno. A by the way, on ten dalekohled vytáhne i u té upilované dvouhlavňovky, takže jo, to je taky docela dost dobrý důvod, proč to nemám. Aspoň doufám. Ale soundtrack tady z toho je docela dobrý, když ho zrovna hrajou. Většinou je to tady takový tichý, obzvlášť při souboju, což upřímně mě se docela líbí. A yep. Můžete takhle vylítnout ze čtyřkolky, když to do něčeho napálíte. Tak kurva, škoda, že si nemůžu vlíct do tady z toho vehiklu, ten vypadá cool. No ale, cože jsem to ještě chtěl říct? Jo, akorát je na tom, oh nice, minomet. Hola. A to je to. Akorát je docela škoda, že že se neobjevíte tam, kde dopadnete, ale spíš tam, kde je tento nonc, ta vaše čtyřkolka, ale hey, whatever. Ukryt duchů. Jdeme na to. Wow, Terrylands. Takhle na těch obrazích, ti první dva vlevo, vypadají spíš jako mutanti. God damn. OK, prohledávání těl. Ty vole, vážně mi tady budou teďko říkat základní RPG prvky? Wow. Jsi si mysleli, že hráči jsou vážně takový idioti? Vidíte tadyhle jsem pro vás? Jo, k tomu se ještě dostanu. A fakt, to co mi teďko dalo damage? Jedna věc, která mi tadyhle docela vadí, je to, že i když ťuknete na jakoukoliv klávesu pro pochod, tak well, je to jako by se potom sklouznul v podstatě. Že nemůžete jít přesně o jeden krůček, ale jako by se potom prostě sklouzne. Já nevím, jak vám to mám vysvětlit. Jo, mezerníkem vyskočíš. Aspoň, že u toho není žádná výcviková mise. Že nejdřív by byl trénink a potom až ho. Drtič zámku, ha? A já tady zatím nemůžu mít žádný. Fuck. Fuck!
Strelnictvo se musí vyjet pouze tabem. Jen tabem a ničím jiným než tabem. Tam běžte do prdele. No vážně. Co to kurva? Oh, ok. Tak fajn. Možná... Jo, já vím, že potřebuji mít tady jen tu sračku, ale... God damn it. To mi vážně neukážu aspoň, co na to potřebuju. Yeah, whatever. Tak fajn. Třeba na to časem přijdu. Tadyhle z ty dveře, tak ty se vážně otevří, teda vyplatí odemknout, páč za nima je dost užitečný loot. A ty věci, co na to jsou, tak ty najdete docela dost často. Při nejhorším si je koupíte za hodně levnou cenu u nějakého obchodníka. A věřte mi, to, co je na druhé straně, je mnohem víc užitečnější, teda má mnohem větší hodnotu, než pár součástek na ten drtič zámku. Zajímalo by mě, jak se to jmenuje v angličtině. Safecracker? No, to by mohlo být ono. God damn it. Ok, jenom rychlej safe. Schválně, dám ho na první ráno. Fuck you! Jo, ty pěsti. No, škoda, že nedávají extra damage. To bohužel nedávají, ale vypadají cool jak svině. A nevím, jestli i u tadyhle z těch normálních lidí dokážou rozmrdnout hlavu i normální pěsti, to... Ej, to vážně nemám nejmenší páru, ale... Já, yeah, fuck it. Fuck. Co to kurva zase dělá? Ha? Co si skurva myslel, že se stane? A ti do prdele. No, každopádně, tady někde by ještě měla být jedna kartičanda a to konkrétně... Bum, tady. Velitel duchu. A takže teďko máme jejich komandanta, já? This is good. A tadyhle se může taknout ještě dostat z druhé strany. To je good, já? Ach jo. Tady jen co se nikdy neomrzí. My si tam pokaždý udělají nějaký ty svoje big badass tričky a potom dostanou takhle přes držku. Pěkná soška. Well, well, look at what Hagar sent to us. How dare you think you can walk into our house? Take him to the kill room. Ah, you're awake. Good. I like my prey to know what's coming. I promise this will hurt. No, dámy a pánové, toto bude všechno pro Rage. Ne, dělám si prdel. Terrailens je taková hezká featurka, že jakmile vás zabijou, tak máte Terrailens defibrilátor, který vám zachrání prdel, ale můžete ho použít jenom jednou za určitou dobu. Ne, nemůžete to spamovat furt do kolečka. Ok, jo. A jdeme na to. První defibrilátor. A jap, šokujou u toho prdel každého, kdo je okolo vás, takže pokud hrajete, nebo pokud jste proti mutantům nebo někomu a víte, že chcípnete, tak to načaržujte mezi ně, ať jich můžete sejmout co nejvíc. A to vážně nemůžu vzít tady z tu vázu. Oh well. Fuck. Vážně jsou moje pěsti účinnější? Zase... Auč, okej. Okay. Okej, okay, já to chápu. Tenhle se je váš barák.
Tak kurva, nemyslíte, že to trošku bráníme? Oh, fuck, tam jsou dva. A tak je tu munice. A jdi už do prdele. A v obtížnosti jim očividně ani nepřidá na inteligenci. Ale to ani mě, takže... Jo, no shit. A jelikož je tadyhle ta hra od id Softwareu... id Softu? A to je jedno. Každopádně je tady dost referencí na své legendární hry. Jako třeba... Wolfenstein. Bohužel to není tak veliký, jako to bylo v New Orderu, nebo Old Bloodu, nebo no prostě v těch, co vydávají nově. Není to prostě celá místnost, teda určitý levely. Slyšeli jste ten zvuk, který to dělalo, když to sebral to. Jo, přesně ten samý zvuk, který se vozíval, když jste sebrali nějaký. Hola? A myslel jsem, že na tom je TNT. Který se ozval, když jste sebrali nějaký tady Lensten. Traokam nebo vlčí pohár. V Wolfensteinu 3D. A takovýhle z těch easter eggů tu je docela dost. OK. Takže nejdřív se jim tadyhle z toho. A z nějakého důvodu vydrží ránu z pistole přímo do držky. I když... Je to pistole nebo revolver? Protože... Je tu psáno náboje do pistole, ale... Očividně je to revolver. OK. Ještě troška munice. Thank you very much. Wow, ta ruka mu tam cusala docela nemile. Alright, alright. No. A to je zase trilensa mlátička. Jak to, že jsem teďko nedostal damage? Zvláštní, velmi zvláštní. Trilens žádnej loot. OK. já tady mám si hru žeru. Jak na vás chargou a myslej si jak... Oh fuck, to bylo rychlý. Jak prostě... I have the power of God and anime on my side. A tak na vás takhle načaržou a potom prostě dostanou... Ránu jak od zasranýho One Punch Mana přímo do držky a jsou v hajzlu. A taky ten zvuk je docela jinačí u tadyhle z těch pěstí než u té standardní edice, protože tam je to jako prostě hrubá síla jakoby na to dopadla a tadyhle z toho ještě jakoby tam bylo prostě náznak toho nějaký řezný zbraně. Což dává smysl, protože tam jsou ty bodce a všechno. Konečně. Jo! Fuck! OK, míření u tadyhle z té pistole není očividně zas tak dobrý. A pro tamto si dojdu. Konec konců, ještě jsem vám chtěl ukázat. Double fucking trouble. Já vím, že jste na tady to čekali vy parchanti. Oh, fuck me. OK, chvilku heal. Rychlej quick save. Tak, pojďem. Oh, fuck, jsou tu dva. Jo, tady jen ta brokovnice. Je dobrá na
kurevsky silný v oponenty a... Nabíjí se je docela pomalu, překvapivě, když je to zasraná upilovaná dvouhlavňovka, že jo? Mohlo by, jako jo, mohlo by to být rychlejší, ale... Hej, je to kurevsky účinný, je. Yeah. Takže... Jo. Yeah. Upilovaná dvouhlavňovka, for the fucking win. Aha. Jedna věc, která se mi líbí na Rage, je to, že takhle pokaždý se najde nějaká podobná zkratka, pomocí který se dostanete na začátek nějaký budovy, do které jste šli. Což, hej, je kurevsky dobrý. Mně se to líbí, takhle si tam prostě hují, se svištět dolů. A je to vážně sranda. Alright, zpátky k Papa Hangárovi. Upřímně, moje dvě nejoblíbenější postavy v celém Rage je ta Lucille? No prostě ta holka, která nás naučí s boomerangem a Dan Hangár, protože já nevím. Něco je prostě na tom Danu Hangárovi, co se mi líbí. Vážně nevím, čím to kurva je, ok? A ta Lucille, nebo Lucille. Já kurva, já prostě nevím. No tak prostě z nějakého důvodu se mi taky zamluvá docela ten charakter. Bohužel není v nějaký misi, nedávám questy. Jediný, co u ní můžete dělat, je to, že budete furt házet s těma boomerangama. The fuck? To ten boheň byl předtím? Si ani nepamatuju. Asi jo. Lep. OK, a jsme zase zpátky. Musel jsem jenom rychle něco čeknout. Obchodníci, jo, whatever. Becky, a ty seš? Neznámý člověk. Jo, Dane! Good work. We're all a little safer because of that. You got our thanks and that suit of armor I promised. But as you can see, we got other trouble. Oh, vážně? Listen, the settlement was attacked while you were gone. Oh, fuck. Bunch of bandits we've never seen before. They didn't take anything, they just came for the kill. We have some good people hurt, and we're running low on medical supplies. I'm gonna need your help again. Okay. Just past the hill across the way, you'll find another settlement. They tend to stick to themselves, but they're friends, and they have what we need. Just give this letter to Richter. He'll know what to do. If you help me again, I'll make sure our mechanic in town sets you up with your own buggy. What do you say? Vlastní bugina? Fuck yeah! And before you go, make sure you got everything you need. Ammo, wing sticks. If not, see Halleck. He's right under the old sign out front. Jo, já vím, tvoje sestra, teda dcera. Jo, Rumbles in the Dark. Takže právě teďko se nám odemklo DLCčko. God fucking damn it. Každopádně tam půjdeme, jak jsem říkal, až dohrajeme, teda až já dohraju. Kam se poděl Doomguy? Fuck me. No každopádně, jak jsem říkal, tam se podíváme až do hry u tu základní hru. Alright. No každopádně, dámy a pánové, s tadyhle jsou zprávou se s váma pro dnešní epizodu rozloučím. Takže doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak zanechte like, rozhodně to počeší, uvidím se s váma, doufám co nejdřív u dalšího partu. Který vyjde, doufám, co nejdřív, takže se máte na co těšit, zatím se mějte a ještě pár zpráv. Tadyhle z ty cenosti mají docela kurevsky vysokou cenu, jak vidíte. $150, god damn. A můžete si tady koupit i AKčko, který, spoiler alert, můžete dostat jedině u tadyhle z toho obchodníka, nebo u jakýkoliv obchodníku, nebo... Jakmile vstoupíte do tadyhle z té DLC oblasti a
projdete Point of No Return, což znamená, že už toto v tom DLCčku musíte bejt, tak je dostanete zadara. Takže jo, já si to koupím. Tak si naserte.